gastronomie, tak primárně vaření, kuchař, tak to už mě táhlo od dětství. Je to většinou jako u ostatních kuchařů, prostě od dětství pomáhání, ochomítání v kuchyni a bavila mě vždycky ty vůně, ty textury, ty nové chutě, dojít si třeba u dědy, u babičky na zahrádku, zjistit tam nějaký čerstvý suroviny, který právě rostou v létě a něco z toho uvařit. Martin je naprosto úžasný cílevědomý hoch, který si jde za svým snem a je vidět, že se to vyplácí. Já jsem udělala 3 dny a už od toho prvního ročníku věděl, že chce něčeho dosáhnout a šel si opravdu tvrdě za tím a má to všechno jako opravdu tvrdě vydřený. Přemýšlel jsem o zahraničí, protože přece jenom jsou tam zase nové chutě, nové techniky vlastně těch zpracování různých surovin, než je třeba tady u nás a to mě zajímá, chtěl bych se to naučit a přece jenom té gastronomii toho není nikdy málo. Dá se furt něco vymyslet, něco novýho, naučit se něco novýho, furt je co objevovat.